Čaues, ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát jsem vyslechnul přání jednoho z mých odběratelů, který by chtěl vidět, co čtu. Respektive, jaká je moje sbírka knížek. Já teda moc těch knížek nemám. Kecám. Nicméně v poslední době se věnuju sbírání jenom určitýho žánru. Jaký to je, to se za chvilku dozvíte, ale nejdřív bych vás chtěl odkázat na něco, co mě tak jako napadlo. Ve stylu toho, že jsem dneska vyslyšel prosbu na tohle video, tak by mě zajímalo, jaký videa byste chtěli vy konkrétně a že bych mohl udělat takzvaný ask. Ask je vlastně anglicky otázka, jo, ne ask je odpověď, ask, ne, ask je tázace. Já a moje angličtina, ty vole. Question je otázka. So, you pošlete mi question and já udělám video jako ask a tam vám na ně můžu odpovědět. To bylo jasně anglicky. Ještě jednou česky. Pošlete mi svý otázky, které by vás zajímaly a já na jejich základě udělám video, který se jmenuje Ask. Ano? Prostě vám na všechno, na co se budete ptát, odpovím. Otázky mi můžete psát do komentářů, nebo na Instagram, Messenger, Facebook, a nebo na e-mail. Ten máte v popisku videa. Teď už ale nebudeme zdržovat. Jdeme na to! Já absolutně vůbec netuším, čím mám začít. Tak začnu asi těma nejstaršíma, nebo těma, co jsem sbíral v dětství. Už od malička jsem byl ujetej na detektivky. Bohužel ale dnešní Agatha Christie pro mě úplně nebyla. To bylo takový, jakože když jsem si přečet 10 malých černoušků, respektive jenom nějaký úryvky, tak jsem nemohl spát. Proto jsem čet Kluby záhad. Klub záhad napsal Tomáš Březina. Je to německý nebo rakouský autor, mám od něj i autogram. Těch klubů záhad bylo asi 25, já jsem myslím čet úplně všechny, možná že jeden ne, nejsem si úplně jistý, dřív jsem to věděl, teď už to fakt nevím. Nicméně jsou to moc hezký knížky, ve kterých je parta mladých detektivů, čtvrtej seš ty. A vlastně není to nijak rozsáhlý, má to i obrázky, většinou jsou to takový jako smyšlený příběhy, samozřejmě, že jo, ale když tady vidíte ukryt posledního vlkodlaka. Na konci té knížky, nebo kapitoly, kecám, na konci každé kapitoly je taková jako otázka, většinou se týká té kapitoly, anebo toho, co daná osoba má jako udělat, nebo co udělá dál. K tomu je taková lupa. Vypadá takhle, u toho klubu záhad vypadá trošičku jinak, ale vrátíme se k tomu. Tu lupu na to vždycky tak jako přiložíte a při správném pohybu uvidíte odpověď. Já ji nevidím. Když už přestali vycházet Kluby záhad, tak jsem si v knihovně objevil Klub tygrů od toho samého autora a k tomu patří tahle lupa. Je to víceméně to samé, jenom tam máte jakoby jiný postavy. Je to trošičku líp propracovaný, si myslím, je to takový, řekněme, reálnější a určitě to stojí za to. Takže tyhle ty jsem čet v dětství a pokud je vám třeba míň než 13, řekněme, tak určitě doporučuju, přečtěte si to, pokud je vám víc než 13, tak to si počkejte na ten závěr dnešního videa, tam vám doporučuji něco lepšího. Rozhodně jako malej jsem nemohl nečíst Narnii. Mám jenom tyhle dvě knížky, ale četl jsem celou ságu. Těch knížek je 7. 7 dílů Narnie. Všechny jsou skvělý. Rafťáci. Knižní vydání. Takhle úplně stejně jako jsou podle filmu přepsaný Rafťáci, tak jsou podle filmu přepsaný třeba knížky Arabella, Sám doma, Kameňák, všecky jsem je měl. Když už jsme začali jezdit po výletech, tak jsem si objednal tuhle knížku, která nás jako sice tady píšou po stopách starých pověstí českých, což do toho mi úplně nic není, ale je tady spousta jako návrhů na výlety. Kup náhoda!
byla náhoda, dámy a pánové. Ano, i do Kutné Hory můžete přijet na výlet, třeba se potkáme. Ta vešala. Tohle je vlastně Vinnetou. Napsal to přímo autor Vinnetou a Karl May. No a není to až tak rozsáhlý, takže se to poměrně dá přečíst. A já vám jenom takovou pikantnost řeknu, že podle téhle knížky ve stylu toho psaní se inspiruju. Na co? Jak? Proč? To si zkuste mít domyslet, anebo to pochopíte úplně na konci videa. Dostáváme se do dnešní doby. Čím dál tím víc aktuální je na tomhle kanále Harry Potter, respektive knížky J.K. Rowlingový. Mám vlastně Kámen mudrců, Ohnivý pohár, Fénixův řád, Prince dvojí krve, Relikvie smrti. To jsou všechny, co vlastním. Jo? Mimochodem určitě doporučuju ty knížky číst. Sice poměrně rozsáhlý, jo, ale tak v tomhle jsou dva filmy. A hlavně vám to spoustu věcí objasní. Je to rozhodně lepší, v uvozovkách lepší než film, jo, ale pochopíte víc věcí, více toho dozvíte a víc pochopíte moje další videa, který mám v plánu. Jo, o tomhle si taky něco povíme, prokletý dítě, ale až jindy. Mám ho ve sbírce, čtu ho. Nikča, která teď začala sbírat tuhle kolekci, Žila Verna, tak mě na to přivedla a já jsem začal číst Cestu do středu země. Mám rozečtený asi 4 knížky najednou. Ale co čtu úplně nejvíc? Čtu to v práci, to bych neměl říkat. Čtu to, čtu to často. Agatha Christie. Agatha Christie je autorka detektivek, nejznámější autorka detektivek a nejprodávanější autorka detektivek. Třetí nejprodávanější autorka vůbec na celý zeměkouli. Už jí přečí jenom Bible a Shakespeare. Takže kupujte Agatu a předhoníme Shakespeara. Těhle knížek mám spoustu. Tady jenom takový rychlej pohled na tu poličku. Jak vidíte, jich tam opravdu dost. Z těch nejznámějších asi můžu ukázat 10 malých černoušků, Vraždu v Orient Expressu, tahle je teda napsaná podle toho novýho filmu, a tady jsou nějaký povídky, nebo povídky knížky Hercula Poirota. Povídky mám tamhle a jsou to neskutečně obrovský bichle. Ano, to jsou knížky. Jedna má asi 800 stránek a ještě jsou to takhle velký, jako no Brutus. Tohle je lepší. Záhada na zámku Styles, což je úplně první případ Hercula Poirota, a zároveň Opona, což je poslední případ. Je to úplně skvělý, tady jako hoří svíčka. Moje úplně nejoblíbenější knížka od Agáty oznamuje se Vražda. Tu jsem čet 4x a vždycky mě tam něco překvapí. Asi jako u Harryho Pottera. A knížka, kterou jsem dočet teď. A proč ji zmiňuju? Protože ji mám 2x. Němý svědek. Je to o psovi, který je vlastně jako svědek nehody, tudíž vraždy. Je to strašně zajímavý, strašně hezky se to čte, napínavý od začátku do konce. A tím, že ji mám 2x, tak někdy, možná, pokud budete chtít a pokud třeba máte Agatu Christie opravdu rádi, tak si o ní uděláme soutěž. Předbíhám, strašně moc předbíhám. Teď budu vydávat videa denně, takže máme toho ještě spoustu před sebou. Agatu Christie dnes doplňuje Sophie Hannah. O tý už jsem vám říkal, tohle je její nejnovější knížka. A tohle je ta předchozí. A ještě ty další předchozí mám od ní podepsaný. Kde? Abyste viděli, že nelžu. U Agaty nesmím zapomenout zmínit tuhle knížku, kterou jsem nikdy nečet, ale tím, že stála 300 a já miluju Agatu Christie, tak jsem ji prostě musel mít. Jsou to utajené zápisníky Agaty Christie. Takže tam přesně jako vidíte, co ona si popisovala, dokonce jsou tam někde i fotky toho, jak vlastně ona si psala do těch deníků. Neuvěřitelný. Máme tu konec videa a já vám děkuju, že jste ho dokoukali až sem. Ještě nevypínejte. Ještě jste neslyšeli moji legendární větu, ať nezapomenete dát odběr, like, komentář. Do komentářů mi pište to, o co jsem vás žádal na začátku. A teď malá upoutávka. Já jsem zmiňoval u téhle knížky, že mě inspiruje k něčemu. A to je psaní. Protože já už jsem 2 knížky vydal. Tu první teda už moc často nezmiňuju. Tu jsem vydal v 15 letech. Takže tak chce hodně upravit, než půjde znovu do éteru. Ale tahle
je 4 roky stará, což není tak moc. Jmenuje se Následník trůnu. Takhle vypadal přebal knížky, který byl, řekněme, narychlo dělaný, ale vlastně vysvětluje úplně všechno. Následník trůnu je příběh psaný podle skutečné události a je to takový drama, psycho, horor, detektivka, já nevím, je to prostě, a zároveň je to i vtipný, doufám. A pokud budete chtít, tak já udělám Následníka trůnu jako kompletní audioknihu, respektive takový noční čtení. Nebojte, nebudu sem dávat video, který bude mít 4 hodiny. Rozdělíme si to na několik částí. A tu první z nich bychom mohli začít už tenhle pátek ve 22 hodin. Budu se na vás těšit. Buďte tam. Mějte se pěkně. Čau.